Ahoj děti, na straně nadepsané 9 prázdný čtverec pokračujeme třetím cvičením. A vy už se těšíte, že nejdříve přečtete výborně zadání, tak prosím. Nakresli a napiš. Tohle cvičení už znáte, ale orientaci na číselné ose si nejdříve procvičíme. Tady se objeví vždycky nějaké číslo a vy mi prstem ukažte, kde se nachází na číselné ose. Tak, je tady šestka a šestka je kde? Tohle to je pět a je to hned za pětkou. Výborně, jedeme dál. Chvíli počkám. Čtyřka i hned před pětkou. Devět, no. Šest, sedm, osm, devět. 7, to jsem před chvílí ukazoval. Výborně. 0. Tak ta je na počátku naší osy. 8. Ukazujete sem. 5. Tak to už jsem předtím napověděl, takže to bude rychle. A vy ukazujete sem. 1, i hned za nulou, to šlo také rychle. Dvě, no tak to je jednoduché. I hned za dvojkou. Tři, no to je nějaký po pořadě, jak nám to sem zadali. No a Matý se k nám gratuluje. Takže pojďme a samostatně vyřešte tohleto cvičení. A ještě. Krátká kontrola, podíváme se na to řešení. Já to takhle trošku zmenším, abychom to viděli. Takže tady v této vesnici jste roznesli dopisy. Červený dopis do domu číslo 3, modrý do jedničky, zelený do šestky, žlutý do devítky. No a v druhé vesnici na této ulici modrý šel do čtyřky. No, Číslo popisné 0 neexistuje, takže ten zůstal tady na poště. Osmička do žlutého, tady žlutý dopis do osmičky, takhle a červený dopis do pětky. Máte to také tak? Já si myslím, že ano, protože ani tohleto cvičení není pro vás už náročné.